Takhle se můžete podívat, jak vypadala mapa tady toho akvaparku, kde jsou vypsané všechny atrakce. Jaká to je šílenost, jaký to je velký place, neuvěřitelný. Tady to je první patro, úplně nejnižší řada tobogánu. Tak tohle, lidičky, byla takzvaná tsunami, kde jste z takovéhleho vrcholu byli vysláni na takovouhle úrampu šílenou. Tady vedle byl takovejhle zelený trichtýř, kde jste jenom sjeli a kroužili dole, dokud vás to nevyčutlo takhle dolů do vody. Tamhle úplně z nejvyšší věže se táhnul tady ten kobra šíleno tobogán, který končil takovouhle plošinou, která vypadala dost podobně jako ta modrá tsunami, akorát že to byl jakoby dvojtobogán, mělo to dvě dráhy. Ten tobogán byl vlastně takový rozjezd před tou ohromnou plošinou tady, kde vás to někde vyfluslo a ještě jste si tady takhle do kobrý zajezdili. Tak pojď mi, opa. A takhle jste se legendárně tady dohupovali. Dokavať jste se nezastavili. Tak co ti je? Bombardačka! Dobrý? Super! Super! Jízdica! Potom tady byl takovejhle šíleno tobogán, který začíná tam uprostřed, jak vidíte ty oranžové a černé proužky. Kde to byla otevřená skluzavka, potom každá dráha zajela takhle do jiný roury, jak si můžete všimnout na stranách, a tady to byla dojezdová dráha, kde vás to vyfluslo a tady stála vodica a tam vás to zabrzdilo, tady ten tobogán se jezdil tady na těch lehátkách, jako tady má ta holčina. Pěkně borec sviští. Celý ten park je takhle proložený prostě květinovejma záhonama a palmama, takže tady chodíte, je to opravdu jako paradise sakramentské palme tady mezi těma tobogánama, vy tady chodíte jak největší gangstrošové. Tohle to byly dvě úplně největší šílenosti, kde vás nahoře zavřeli v kopce, jenom se pod váma prolomila podlaha a letěli jste tady ten nesmysl šílený. Tady se počkáme, až někdo pojede, abyste viděli, jaká ta rychlost. Úplně neuvěřitelný masakr, tady to jsou nejrychlejší tobogány, co tady jsou. Ne, podívejte, kde až zastavil v té vodě, prostě masakr, fakt rychlost jako svině. Tady to byla zebra black hole a obyčejná black hole, tož byly dva zadělaný tobogány, který se jezdily na madračkách a který měli takový psychotický proužky na stranách, kde jste jeli ve tmě a najednou vám to vypsychovalo proužkama. Tak takhle vypadal Lazy River, nebo taková odpočívací zátoka, kde se jezdil na tady těch žlutých madračkách a měli jste takovouhle zátoku, kde jste se jenom nechali takhle unášet proudem a chillovali jste pěkně na madračce. Ah,
takhle vypadal z papu, neboli takhle chillovací, masážní a relaxační bazének s různýma výřivkama a proudama masážníma. Tady z druhé strany měli zase Rafting River, kde každou hoďku pouštěli vlny a kde jste nemohli jenom chillovat, ale dokonce se omlátit o zeď pěkně. Takhle vypadala pirátská loď, která tady byla primárně pro malý děcka samozřejmě, ale byly tam docela dobré skluzavky. Byl tam i takhle ten výkýř, byly tam takový vylejvačky, kde to na vás tady se můžete všimnout nahoře nad tím vchodem. Jak to tam vyleje, teďka někoho to poleje, byly tam takový stříkačky pirátský, prostě taková prolejzačka spojená s tobogánama a různýma mini atrakcema. Z druhé strany, kde byly takhle dojezdy vlastně všech tobogánů, z kterých jste tam mohli sjet. A takhle se můžete podívat, jak to tam všude pršelo, kapalo a všude byly díry, jak na správný pirátský lodi. Tak lidičky, tady jsme měli naší jídelnu, kde jsme si takhle na krásně na hodinečky. Píp. Tady jsme si mohli takhle brát veškerou zeleninu, hranolky, stripsy, podobný hitparádky, tady nuggetky dokonce měli takhle připravený pro nás. Tady nám grilovali různý masíčka a takovéhle věcičky. Tady nám dělali burgeroše a mohli jsme si brát hezký zmrzlinky. Takhle jste přišli prostě, otevřeli jste a vzali jste si. Mžicu. A tady jsme měli ještě takhle bar, kde vám natočili jakýkoliv pitíčko, co jste chtěli, a tamhle koncovka, šli jste zase pryč na krmení a na pití. Takhle vypadala jídelna, kde jsme si to mohli celý zbaštit. A nebo si to vzít na lehátko, takováhle jízdica venkovní tady probíhala. Takhle vypadal surf simulator Viplay. Takováhle rohož to byla a my se podíváme na videa samozřejmě, jak to vypadá z provozu. Tady to byla druhá strana akvaparku, konec akvaparku, kde byl tady ten tobogán, ten se jedinej sjížděl na bílý madračce. A
A potom tamhle byly dva oranžové a žluté, který vás házeli přímo do hloubky, kde to bylo asi do 3 metrů hloubky. A takovejhle ohromnej trichtýř. Takhle vypadal dopad těch tobogánů dvou do hloubky, kde byly vedle ještě takhle skokánky, kde děcka mohli poskakovat, vyskakovat, jak chtěli. Podívejte, jak vypadal ten trichtýř ohromnej ze spoda. Jako teďka podcházíme takhle pod ním. Takováhle neuvěřitelná šílenost to byla. Takovýhle masakr. Na tady těch červených madračkách se to sjíždělo. A tady se můžete podívat, jak vypadal dojezd, kde jste vlastně takhle do vody jenom zabrzdili a tady jste končili. Nejbrutálnější, nejrychlejší skluzavky, které tady byly takhle ze spoda. Jaká to byla šílenost, jaký to byl spát. Počkáme si, až někdo ptá, už frčí někdo na té žluté. A pojď mi opa. Sledujte té vody prostě. Jo, ono se to určitě nezdá na tom videu, ale to jsou masakry prostě. Tady vedle si můžete všimnout ta modrá, jak tam se jezdilo zase na takových karimatkách, jak tady běží teďka ta holčina s ní. A sjíždělo se to normálně takhle, jak skluzavíca. Já když jste jezdili v zimě pod prdeláče na igelitu a tady zase vás zabrzdila jenom takhle voda. A co byla teda opravdová hit paráda, co se mně fakt líbilo, byl tady ten báreček ve vodě, kde jste si normálně v bazénu doplavali, takhle jste si sedli na židličku, objednali jste si drink a jeli jste bombardaci.